Ahojte všetci, Baron Rolovitek Slováci, bonjour, jsem si tam škůr, blá. Tu snítám nad ránem a nevím, co mám dělat. A já si zapomněla, co vám říkat, ježiš, a počkej, já jsem jim nepozdravila. Čauky všichni, já vás vítám u mého dnešního dalšího videa a dnešní další video, tady budu zvýrazněvat to je takový trošku, chtěla jsem říct speciální, ale speciální není, protože to točilo sakra moc lidí, takže to vlastně něčím speciální není. Každopádně rovnou k věci. Jelikož jsem koukala na různá videa na YouTube ohledně Star Stable, tak jsem narazila na takový jeden nešvar, nebo ne nešvar, ale prostě trend, nebo jak se to dá nazvat trendem, hele, já nevím, jo, já jsem prostě začínající, chtěla jsem říct youtuberka, nejsem youtuberka, já jsem začínající mimozemšťan na mimozemské zemi, který teďka teprve momentálně začíná, takže tak. Avšak po celé té stopařně na YouTube jsem zjistila, že hodně holek či chlapců, ale chlapce jsem tam ještě jako nenašla, natáčelo video o tom, že představilo svoji celou stáj. Jo, jak mám představit těchto nevím kolik koní, tak musím se spočítat, ale napadlo mě, že bych udělala něco na podobném principu, že to bylo opět co jiného než nakupování, kolo štěstí a tak dále, a že zkusím vám představit nějakýho toho koníka, chápeme se, jo? Já jsem vlastně přemýšlela, jakou prostě jakou formou bych to mohla tohoto video zpracovat a hlavně kolik koní bych představila. No, došla jsem k výsledku toho, že mi napadlo to udělat takovou trošku jinakší formou, že ostatní holky tam představujou, že já jsem se koupila tu, tady, byl to můj první kůň, můj druhý kůň, můj třetí kůň, no a je takhle starý a blablabla. Takže pak to mě nebavilo, protože furt kecat o nějakým koni, se mi vůbec nelíbí, hlavně proto, že si většinu nepamatuju, kdy jsem koupila, jo, takže Takže mě napadlo udělat takovou krásnou formu a to, že bych vám tady představila pár mých oblíbenců, nebo bych začala spíš začátkem stáje, což jsou tady ty všichni kopitňáci. No a já bych vám představila stylem, že bych s nimi natočila nějaký ten TikTok a z toho TikToku, jakoby z toho videa, co bychom vznikli, tak bych tam napsala popisek, že Springjoy, 15. level starter, chápeme se. Doufám, že mi to nezakáže YouTube jako autorský práva, protože tak, jak se mi to doposud nestalo, tak snad ne. Když se to nepovede, tak to musím udělat tou nudnější formou. Každopádně si užijte moc video a moc si ho neužívejte, ale každopádně já se ozvu na konci videa. Možná se ozvu. Užijte videa, dejte si k tomu třeba popcorn, kolču. Zatím se mějte fanfárově, ale já se ještě ozvu, jo. Dance the night away, live your life and stay young on the floor. Cheers.